se bát, je to jen blesk a hrom. To taky nic nebylo, jenom myš. Patrsi. Patrsi, musíš mi pomoct. Běž pryč, nejsi skutečný. Dobrá, nedáváš mi na vybranou. Patrsi, co se zase děje? Viděl jsem, byl tady. Ale nic, jen jsem měl noční můru. Tak přestaň mít noční můry, nebo dostaneš zaracha. Ano, pane. Patrsi. Au! Kurva drát, nejsem tvoje představa, jsem mrtvej a vidíš mě jenom ty. Ale já tě nechci vidět. Seber se, to já jsem ten mrtvej. A z nějakého důvodu moje duše uvázla na zemi. Nemůžu najít cestu do nebe. Ale jak víš, že máš vůbec přijít do nebe? Jak to myslíš? No, jak víš, že nemáš jít třeba do, no víš, do pekla? Nepojdu do pekla, nejsem černý, jasný? Aha.